V hodnocení národů patří české reprezentaci zatím krásné 7. místo zásluhou 2 bronzů. Tabulce vévodí Norsko a pokud dnes Rejslandová zvítězí, nebo Tyrell Egoffová či Tandrevoldová, tak poté samozřejmě Norové stejně jako v minulých letech opanují tento šampionát. Vše ale by ještě mohla zkomplikovat bitva v závodě s hrobaným startem mužů a pochopitelně, pokud by dnes uspěla některá z Francouzek. Tady je startovní listina v první a druhé řadě, neboli do startovního čísla 6, včetně Lucie Charvátové. Všechno medailistky z dosavadních disciplín. Na druhé stránce medailistky ze světového poháru do 15. místa. Monika Hojnišová-Staregová z Polska zaujímá právě poslední místo ze světového poháru a dále následují závodnice, které zde bodově uspěly ve sprintu, ve stíhačce a ve vytrvalostním měření. Lucie Charvátová tedy ve druhé řadě, Markéta Davidová až v 6. řadě a Eva Kristin Puskarčíková se startovním číslem až v té poslední 10. řadě. Do dnešního závodu biatlonistka Zarachova proklouzla díky tomu, že Polka Hojnišová se dostala do té elitní 15. světového poháru. Všechno je nachystáno. Před námi je 18. závod s hromadným startem na mistrovství světa v historii a vůbec poslední ženský na tomto šampionátu. Jízda na 12,5 km právě začíná. Biatlonistky mají před sebou 5 běžeckých okruhů, 4 střelecké položky. Dá se očekávat, že hned od prvních metrů to bude velmi rychlé. Lucie Charvátová tam může operovat v popředí. Markéta Davidová si bude muset dávat ve středu startovního pole velký pozor na případnou kolizi a Eva Kristin Puskarčíková ta celé první běžecké kolo zřejmě bude jistit vůbec z té poslední příčky. Tak o trati, jaká v dnešním stavu je, tak jsme hodně slyšeli. Samozřejmě je to poslední závod, takže i těm nejlepším ty síly samozřejmě tady budou odcházet. Tady hodně se bude počítat, kdo kolik tady měl startu, že opravdu to potom je náročné a když to pod tou nohou neodjíždí, tak je to na to silové pojetí hodně znát a samozřejmě ta liže, když vám tak neodjíždí, tak tohle to potom ty závodnice, když tam nějaký ten zbytek sil oproti těm soupeřkám bude mít navíc, tak rozhodně se to bude počítat. Nejen o medaile se jede v dnešním závodu, ale pochopitelně také o body dohodnocení světového poháru, které jsou až druhé v řadě. Zatím suverénně vede Dorota Bírerová, která jede ve žlutém, teď na prvním místě, má v dnešním závodu náskok 60 bodů na Tyrell Egoffovou. Do konce sezóny však zbývá ještě hodně soutěží. Hodnocení disciplíny zaujímá první místo Kajsa McKerinenová, která má však k dispozici jen 3bodový náskok před Italkou Bírerovou a 18 bodů k dobru má před Norkou Egoffovou. Vůbec Kajsa McKerinenová je v 37 letech nejzkušenější a nejstarší biatlonistkou celého startovního pole. Považte, premiéru si odbyla na mistrovství světa v roce 2005. A dnes má proti sobě například také o 15 let mladší soupeřku Bulharku Todorovovou, trojnásobnou medailistku z juniorského světového šampionátu, která si odbývá vůbec premiéru v této disciplíně. Tak Kajsa je opravdu, nebo je závodnice, s kterou se musí stále počítat, protože běžecky na tu nejvyšší špičku stále má a ona opravdu, byť je taková na stranici nevyrovnaná, ale dokáže, když jí to sedne, tak dokáže ostřílet výborně závod. Ze světových šampionátů má Kajsa McKerinenová 6 cenných kovů, 3 v hodnotě bronzové právě z této disciplíny. Ale zde se Fince až tolik nedaří, jak by si přála. Nejlépe obsadila 21. místo ve vytrvalostním závodu a to není rozhodně její oblíbená disciplína. Jsme na prvním mezičase. Lucie Charvátová stále v popředí. Výborně si tam vede také Markéta Davidová, která se nám propracovala na 9. místo. Jede v kontaktu. Eva Kristin Poskarčíková, jak jsme předpokládali, celé startovní pole uzavírá. Teď už se dostávají a biatlonistky znovu na tu výhlasnou italskou louku, která se nachází nad Überalmem.
což je tam dole. Polštinské zařízení vůbec s největší historií v celém světovém poháru. A zde pochopitelně je obrovská návštěva. Podle našeho odhadu na stadionu nějakých 12 000 diváků a na této louce možná i dalších 15 000 fanoušků. No, ta atmosféra je neskutečná, jak jsi říkal, tady si myslím, že to i na té louce díky tomu pohostinství tam pěkně žije, takže diváci jsou příjemní a opravdu fandí každému. Nevím, co by se muselo přihodit, Romane, aby v pohostinství celou tuto návštěvu dokázali obsloužit. Tak tu kapacitu tam rozhodně nemají, každý tam není i kvůli tomu, aby se občerstvil, ale je pravda, že opravdu, nebo viděli jsme, jak se i ty týmy fanklubu hecují, takže tohle to pak samozřejmě panuje i v tomhle tom davu. Teď se do závodu dostává první krátký sjezd, pravotočová zatáčka a hned se zase bude mírně stoupat. Ten další sjezd, který je o něco delší, přijde v zápětí. Tam je prostor, alespoň pro krátký okamžik, těsně před příjezdem na mezičas a na samotný stadion, tam je prostor pro odpočinek. Tady nikoli, tady se znovu musí tvrdě pracovat. Jsme mohli ještě připomenout, než se nám děvčata dostanou na Střenici, že dneska ty podmínky si myslím, že panují tady výborný na Střenici, zatím vítr vůbec nezlobí, tak uvidíme, co během závodu, ale na nastřelu i teďka momentálně je tam absolutní klid. První 2,5 kilometrový okruh je zatím poměrně klidný, ale nenechejme se mýlit, to tempo podle mého názoru, Romane, je hodně vysoké. No, děvčata jedou opravdu docela vysoké tempo, no, možná, že vizuálně to bude vypadat, že to až tak není, ale opravdu ten sníh se dneska zpomalil, takže tak to je. Jak charakteristické vůbec pro celou sezonu světového poháru? Popředí tři nejrychlejší a nejlepší biatlonistky, Bíredová, Hermanová, Rejselandová a také by se tam měla nacházet Egloffová. Ano, absolutní běžecká špička ze světového poháru v biatlonu je zatím v čele tohoto závodu. Na tomto mezičasu Markéta Davidová 9., Lucie Charvátová 10., obě biatlonistky v kontaktu s čelem, Eva Kristin Puskarčíková stále 30. se ztrátou 11 vteřin. Tak Markéta se nám tam probojovala docela rozumně, ale teď už to opravdu chce zase si to tempo přizpůsobit, blížíme se Střelnici. Tirol Arena otevírá poprvé biatlonistkám své brány. Startovní pole čítající 30 závodnic se bude tříštit. Kdo zůstane v popředí v čele, kdo naopak bude muset absolvovat stíhací jízdu. Toť otázka. Bírerová je zde skvělá. Ukázala fantastickou položku ve štafetovém závodu, kdy na druhém úseku zastřílela stojku za 19 vteřin a bylo to až exibiční pojetí střelby. Ale byl to důkaz o tom, že Bírerová si na tomto šampionátu v domácím prostředí věří. Ovšem potvrdí skvělou střeleckou formu také v dnešním závodu. Toť otázka. První střelba, prvních 5 ran vloží biatlonistky do dnešního masáku. Lucie Charvátová na 6. už leží stejně jako Markéta Davidová na 17. Eva Kristin Puskarčíková se rovněž uvelebila. Jirová Perchtová střílí velmi rychle. Výborně Markéta Davidová a velmi rychle střílela česká reprezentantka. Eva Kristin Puskarčíková se střílela také všechny terče. Naopak dvě trestná kola pro Lucii Charvátovou. Tohle to byla paráda od Markéty Davidové, která zastřílela první položku za 26 vteřin. Trochu nám tím i vyrazila dech. Česká reprezentantka odjíždí na třetím místě. Takhle rychlou střelbu v leže od Markéty Davidovou nepamatujeme, Romane. No, nepamatujeme, a když vezmeme opravdu ještě tu Střelnici, tady ten příjezd, tak to tady je náročné v té nadmořské výšce. Myslím si, že Markét možná sedl i ten štafetový závod. Tam včera už jsme viděli tu položku taky poměrně rychlou a je vidět, že si věří. Některé favoritky, Bírerová, Rejselandová, opustili čeho závodu stejně jako Němka Denis Hermanová. Tato trojice teď bude muset hodně spěchat, aby dostihla čelo závodu. Naopak
hodně překvapila nejen Markéta Davidová, ale rovněž francouzka Simonová. To je biatlonistka, která figuruje ve světovém poháru na 9. místě. Má v této sezóně stupně vítězů, jenže překvapila v tom ohledu, že Simonové se zde střelecky vůbec, ale vůbec nedaří. S vizitkou 9. ženy světového poháru zde obsadila nejlépe 31. místo ve vytrvalostním závodu, pokazila střelecky smíšenou štafetu, kdy musela na trestné kolo. V klasické štafetě žen vždy třikrát dobíjela, jak v leže, tak ve stoje. Simonová trochu zaskočila své soupeřky, svou aktuální formu. Je to tak, ale ona běžecky tady předvádí výborné výkony, ale bohužel ty výkony jsou sraženy vždy velkými chybami na střelnici. Když máme ty čtyřpoložkové závody, tak vždy tady udělala 5 chyb, takže dnešní určitě vstup do závodu to jí dodá sebevědomí a i rychlá střelba 25 vteřin. Dodejme, že Eva Kristen Puskas-Číková, jak jsme měli možnost, jede na 16. místě. A Lucie Charvátová opustila střelnici jako 29. za ní vyrazila do dalšího běžeckého okruhu už pouze jen Bulharka Todorovová, která však také dvakrát chybovala. Tak je časy, myslím, že se dneska budeme muset opírat o dobrou střelbu, což nám zatím předvedla, protože včera v závodě štafet střílala rychle. Musím říct, že mě mile překvapila v běžecké části, protože tam jsem očekával podle těch jejich pocitů, že na tom bude hůře a předvedla parádní výkon, ale dneska si myslím, že jak ten sníh už nejede a ty síly docházejí, takže to bude asi dneska pro Evču hodně těžké. Ano, na Evu už se tam dotahuje Bírerová a také Hermanová. Obě šly trestné kolo a Rejslandová, ta už možná je v kontaktu s českou reprezentantkou, uvidíme na tomto mezičase. Tady je ovšem Inerhoferová z Rakouska první a za ní Markéta Davidová, drží její tempo na druhém místě, Simonová třetí, Egofová sedmá. To jsou všechno biatlonistky, které nemusely na trestné kolo, stejně jako Pithrušná a Eva Kristin Puskarčíková, jenže za Češkou, nebo lépe řečeno už před Češkou, a je Hermanová s Bírerovou a za ní také Rejslandová a Švédka Ebergová. Další favoritka dnešního závodu, o které ještě nebyla řeč, Švédka zde třikrát čtvrtá, zatím jí medaile není souzena. Ve štafetách pátá. Ale kdo ví, co se stane ještě v dnešním závodu. Tak přesně, tak ještě jsou tři položky, ale myslím si, že jak jsme říkali, opravdu počasí na střelnici je dneska výborný, takže se dá předpokládat, že by ta střelba mohla děvčatům sedět. Samozřejmě přijde tam únava, ten sníh pomalý, takže i ta nadmořská výška tam hlavně při těch položkách vestuje, no potom můžou přijít chyby. Inerhoferová se pustila do odvážného tempa. V letošní sezóně byla dvakrát desátá, což jsou její lepší výsledky v kariéře. Popředí tam a zdárně operuje také Finka Kajsa Mäkäräinenová a tady se jede velká stíhací jízda Hermanové a Wiererové. Rejslandová, ta ku podivu tempem zatím nestačí Wiererové a Hermanové. Kdo ví, možná si dosavadní program už vybral svou daň. No uvidíme, já jsem tady zmiňoval, je to poslední závod a Rejslandová tady absolvovala také všechny starty. Byť se jí to vždy vydařilo náramně, tak i ty síly takovýhle to závodnice můžou dojít, ale zatím ještě tam jsou tři položky, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Tandre Wundová se posunula na třetí místo za Markétu Davidovou a Češka se stále drží Rakušanky. Tady musí pomoci servis, tady to je práce především pro realizační tým této části trati. Ale zatím to vypadá, že Markéť, myslím, že lyže by mohly jet, ale může se stát během toho závodu, je to dlouhý, může tam přijít nějaká, nebo jak říkal Kuba, je to taková houba a ty lyže se můžou třeba i v průběhu toho závodu trošku zašpinit a zatáhnout a může to přestat jet, ale zatím to vypadá, že to je v pořádku všechno. Inerhoferová upaluje vstříc
dalšímu mezičasu. Je první. Na druhé pozici Markéta Davidová, třetí teď Egufová, čtvrtá McKerinenová. Dále to také hodně natěsnané. Bírerová s Hermanovou ztrácí na tomto mezičase 14, respektive 16 vteřin. Eva Kristin Puskarčíková přijíždí s více než 20 vteřinovým odstupem. Na druhém mezičase patří české reprezentantce 21. místo. Tak a jsme znovu v Südtirol aréně. Kajsa McKerinenová si tam vyjíždí pro první pozici, jako by chtěla nastav s nejnižším číslem. Ale Inerofferová stále zatím drží vedení. Teď je to důležité srovnat si tepovou frekvenci, dostat se do té optimální střelecké pohody a především zavřít se, jak říkají biatlonisté, do vlastního střeleckého tunelu. Nepustit k sobě nic z vnějšího prostředí. Markéta Davidová po druhé a na střelnici přijíždí jako třetí. Bude ležet vedle Kajsi McKerinenové, z druhé strany má Češka Tyril Egofovou. Ty fáborky trošku pohybují, bylo vidět, že Markéta reaguje. A jej, první rána nepřesná české reprezentantky. Inerofferová z Rakouska, nejlepší Simonová, také skvělá, ale Markéta Davidová kazí druhou položku, teď se bude propadat. Dva okruhy, to bude příliš, čelo závodu se české reprezentantce hodně vzdaluje. Inerofferová první, Simonová druhá, Beskundová Horchlerová také zastřílí dobře. Na 21. střílí Eva Kristin Puskarčíková. Aj, poslední ranou minula. Také Eva Kristin Puskarčíková nebude operovat zřejmě v první polovině průběžného pořadí. Poslední Češka při druhé zastávce, Lucie Charvátová, přijela 29. s velkou ztrátou. Markéta Davidová dokončuje krásné kolo. Nyní Lucie Charvátová, ta bude kroužit rovněž ve středu stadionu dvakrát. Teď to bude velký propad. Markéta Davidová 20. s odstupem 59 vteřin. Eva Kristin Puskarčíková 23. Její ztráta 1 minuta 6 vteřin a poslední česká reprezentantka Lucie Charvátová stále na trestném kole. Takže po druhé střelbě Inerofferová, Simonová, Hojnišová, všechno bezchybné střelkyně, Hermanová, Vírerová tentokrát zastřílili čistě a vracejí se do boje o titul světové šampionky. Tomáš Lachman se hlásí s informacemi ze střelnice. Bude se týkat samozřejmě Markéty Davidové, mluvil jsem s Egilem Jelandem a celá ta položka byla vpravo. Egil potvrdil, že to mohlo být větrem, že Markéta reagovala, ale asi ne dostatečně, takže celá položka vpravo. Tak to nám potvrdilo jenom to, co jsem říkal, že ta Markéta reagovala, opravdu cvakala doleva, takže asi toho bylo málo. V předcházejícím běžeckém kole patřili k nejrychlejším Denis Hermanová, Dorotea Vírerová. Přece na Němka byla ještě o 8 sekund lepší na lyžích než Italka. Teď jedou však pospolu a už se přibližují k první pozici. V tomto ohledu Markéta Davidová ztratila na Hermanovou 18 vteřin 4 desetiny. Je to škoda, protože Markétu na ten vítr, který se tam trochu zvedal, tak reagovala, ale bohužel ta odvaha tam až tolik nebyla, že tím dioptrem neotočila ještě více, ale to je prostě na tom posouzení toho závodníka, to škoda, protože teď i to čelo opravdu odjelo. Při druhé zastávce musela absolvovat trestné kolo také Rejselandová, ta odjížděla ze střelnice až 22.
s více než minutovou ztrátou na Rakušanku. Nevím, jestli další soupeřky ještě pustí do boje o cenné kovy. S velkou pravděpodobností je Rejslandová ze hry o medaily pryč. No, čele Jinárofová v letošní sezóně opravdu tam udělala docela posun. Výborná střelkyně v leže, nebo tam má vysoká čísla, ale stojka tady hapruje. Hezky se drží v závodě Jurlovová Prchtová. Tuto Rusku jsme mohli vidět na 8. pozici. Dnes slaví 35. narozeniny. Oni druhá v této disciplíně, takže určitě na čtyřpoložkový závod ona dokáže zajet. Olena Pidrušná. V historii dokázali Ukrajinky v této disciplíně na světovém šampionátu triumfovat už třikrát. Ale je to opravdu vidět, že dneska to je hodně takové silové pojetí. Prostě ten sníh je opravdu pomalý. Bírerová už sahá po vedení v tomto závodu. Domácí Ferrari zvládlo bravurně předcházející a běžecké kolo. Teď jede také rychle, stejně jako Denis Hermanová. Italsko-německé tempo zatím nedokázala akceptovat francouzka Simonová, ta tam jede na 5. místě, ale dnes se zatím této biatlonistce daří střelecky. Monika Hojnišová určitě pozbuzená parádním výkonem v individuálním závodě, kdy si odstřelila v podstatě medaily na poslední položce. Výborná střelkyně, tak uvidíme, jak v této konkurenci dneska uspěje. České biatlonistky stále na předních příčkách třetí desítky průběžného pořadí. Markéta Davidová 21. Eva Kristin Puskarčíková 23. Stále máme možnost sledovat prakticky už celé dvě kola Katarínu Inerhoferovou z Rakouska v čele závodu. 29-letou biatlonistku z Maria Almu, která před 7 lety vybojovala zatím své jediné stupně vítězů v kariéře ve světovém poháru. V roce 2013 v pokluce ve sprintu získala zlato. Pak dlouho nic, velmi dlouho nic, prakticky ve své výsledkové vizitce má Inerhoferová jen 5x umístění elitní desítce. Tady Inerhoferová, nejlépe 19. ve sprintu a teď stále první. Ale není se co divit, přece jen Vírerová s Hermanovou dali do stíhačky hodně sil. Jiní si potřebují trochu odpočinout, vyvést se za rakouskou reprezentantkou a prakticky běžecky zregenerovat pro další průběh závodu. Pro Rakušanku určitě to nebude jednoduchá položka, opravdu tam má procenta 58% na stojce a stát vedle takových hvězd, bude to tam opravdu rychlá střelba, když Lešky měla Inerhof a velmi rychle, uvidíme, jak prostě tenhle ten tlak ustojí. Aby se biatlonistky od 6. místa v průběžném pořadí dostali ještě do boje o zlato, tak musí doufat v zaváhání Bírerové a Hermanové. Je samozřejmě možné, že i Polka Monika Hojnišová nebude chybovat v dalšímu průběhu závodu. Tak pro ně ty procenta na střelnici z této čtyřky hrají, ta má nejlepší čísla, ta má 80% za celou sezónu, takže oproti Vírerové ta má tuším 83%, takže Hojnišová výborná střelkyně. První čtyři biatlonistky jsou už na střelnici. Simonová přijíždí se ztrátou přibližně 7 vteřin. Další biatlonistky o dalších 10 vteřin zpět. První střelecká položka ve stoje, třetí celkově. Vírerová na dvojce, Inerhoferová stojí na jedničce, Hermanová na trojce. Hermanová, Inerhoferová se diskvalifikují z boje o zlato. Ale Vírerová chybuje. Tak co,
Simonová, je tomu tak. Francouzka se posouvá na první místo a bude mít velký náskok, neboť i Hojnišová Stareková musí na trestné kolo. Hanna Ebergová ze Švédska, ta bude druhá po třetí položce. Jurová, Perktová chybuje, Beskondová také, Horchlerová je rovněž ze hry pryč, Mekerinenová, Egofová, Tandrevoldová, všechno chybující biatlonistky, které musí na trestné kolo. Za Hannou Ebergovou výjíždí do dalšího běžeckého okruhu na třetí pozici Výrerová. Teď se nám čelo závodu hodně roztříštilo. Výrerová se znovu musí opřít do liší. Hojnišová Staregová z Polska na krásném čtvrtém místě. Markéta Davidová bohužel na stavu číslo 20 znovu začíná své střelecké představení omylem. Opět chyba. Ale jen jedna. Já tam po té první ráně hodně skočila, pak už se Markéta uklidnila. Je to dobře spouštěno. Eva Kristin Puskarčíková přijela 27. Luce Charvátová, ta je ještě v nedohlednu. Také druhá česká reprezentantka musí na trestné kolo. Zde je Výrerová a její chyby, ale nejlepší při třetí střelbě a vůbec celkově je tato Francouzka. Simonová 15 ran, 15 zásahů. Touto bilancí se v závodě nemůže chlubit žádná jiná biatlonistka. Lucie Charvátová na stavu číslo 28. Markéta Davidová už opustila stadion na 22. místě. Ztráta narostla na 1 minutu 38 vteřin. Postavení Lucie Charvátové v průběžném pořadí se nebude nic měnit. Stále to bude chvost výsledkové listiny. Eva Kristin Puskarčíková 25. s více než 2minutovým mankem. Tak spěchejme do čela závodu. Výrerová v tom předcházejícím běžeckém kole byla znovu nejrychlejší. Ovšem Simonová na ní ztratila jen 16 vteřin 8 desetin. Soudě podle těchto čísel by si Francouzka měla udržet první místo i před závěrečnou čtvrtou položkou. Hanna Ebergová dnes se nepatří mezi nejrychlejší. Ta zaostala v tom předcházejícím kole za Italkou o 18 sekund, tady si jede svoje tempo Monika Hojnišová-Staregová, ale pozor na ní. Ta se řadila v běžeckých kolech k lepším. Stále operovala Polka v popředí. V dnešním závodu má zatím Polka jen jednu chybu na střelnici. Tak rozhodně je to závodnice, která se dokáže, si myslím, že skoncentrovat, a jak říkáš, běžecky to tam drží stále výborně a uvidíme, jak zareaguje, ale zatím pro mě velké překvapení Simonová v sezóně, nebo ten sezónu má opravdu ten vstup do sezóny parádní a bohužel pro ní to mistrovství, co se týče hlavně střeleckého výkonu, ji tady nevyšel a dneska tím předvádí parádní koncentrovaný výkon. Ale nejlépe je na tom na lyžích stále obhájkyně titulu z této disciplíny Dorotea Výrerová. Já si myslím, že nebo co jsme mohli vidět v tom předchozím kole, když tam byla ta čtyřčlenná skupinka, tak si myslím, že Dorotu Výrerovou i docela drží nad vodou lyže, že ten servis mají tady opravdu zmáklý. Jsme na louce. Náskok se tenčí. Na Simonovou se dotahuje Ebergová a také Výrerová. Ovšem zároveň pochopitelně tento záběr kamery bývá často klamavý. Uvidíme na dalším mezičase. Ne, tady to vidíme. Z tohoto pohledu každým záběrem se nejen Výrerová, ale i Hanna Ebergová k Simonové přibližují. Je otázka, jestli ale Simonová opravdu působí jakým dojmem, že toho má opravdu dost, ale otázka, jestli
opravdu nechce úplně tak tlačit na tu piluče, je tam poslední položka, chce se třeba maximálně skoncentrovat a pak v tom posledním okruhu třeba ještě zbytek sil někde vydoluje, ale zatím ta dvojice za ní určitě působí lepším dojmem. 23-letá francouzská milovnice přírody ještě ve své kariéře nikdy nezískala cenný kov na mistrovství světa. Z juniorské kategorie je světovou šampionkou ze štafet z roku 2015, ale mezi seniorkami Simonová ještě nikdy neuspěla, přičemž ve světovém poháru Simonová dvakrát triumfovala. Bíradová už jde před Ebergovou. Tato dvojice ví, jaké to je stát na světovém šampionátu po závodu na nejvyšším stupínku a dívat se na své soupeřky ze zhora. No tak rozhodně ta zkušenost a ta kvalita tam je asi na této dvojici. Prostě ty karty mají rozdaný určitě vejš, ale Simonová uvidíme, jak zareaguje. Ale v letošní sezóně, jak jsme říkali, během světových pohárů předváděla dobré výkony. Tady se střelecky nedařilo, tak uvidíme, jak bude silná na poslední položce. Bíradová na chvilku do stopy, aby přece jen ulevila dolním končetinám, stejně jako Hana Ebergová. To Simonová nejkratší možnou lajnou míří ke stadionu. Stále ještě Bíradová s Ebergovou nejsou v kontaktu se Simonovou. Super výkon podává Simonová na střelnici a teď se snaží odolat také Bíradové a Ebergové. Jenže sami máte možnost vidět, jak se stále italsko-švédská dvojice přibližuje. O titul se bude střílet prakticky ve vyrovnané pozici. Simonová možná udrží první místo při příjezdu na čtvrtou položku. Ale Bíradová s Ebergovou nebudou ztrácet tolik. Závod s hromadným startem žen na 12,5 kilometru má před sebou vyvrcholení ve střelecké části. Simonová na lyžích, Bíradové a Ebergové nestačí. Musí se spolehnout na svou malorážku, musí zastřílet znovu nulu. Stejně jako při první, druhé, třetí zastávce. Nevím, jestli by Bíradová ještě měla síly, pokud vyšla na trestné kolo. Jestli by dokázala ještě rozkyhnout Simonovou. Simonová střílí báječně rychle, dneska opět stojka 22, uvidíme teďka pod tím tlakem, jak dokáže zareagovat. Je to tady velké střelecké drama, souboj o zlato mezi Simonovou, Bíradovou, Ebergovou a na svou šanci pochopitelně číhá i Hojnišová Staregová. Ebergová 150 metrů a už 300 metrů. Simonová poprvé kibuje, Bíradová, ještě jedna rána pro Italku. Ale také Bíradová musí na trestné kolo. Teď Hojnišová Staregová se dostává do hry. Ale i Hojnišová Staregová míří do středu stadionu. Teď to bude zajímavé i pro další biatlonistky. Je tam Mekerinenová, Egofová, Beskondová, Jurlová, Perchtová a Rejselandová. Mezitím na trestném kole se to víří. Ale žádná biatlonistka zatím nezastřílela čistě poslední položku, že by to byla Rejselandová z Norska. Poslední ránu Norka odkládá, je to tak, Rejselandová zastřílela čistě, ale Sýkyrol se otřásá v základech i přes další střeleckou chybu. Celkově v dnešním závodu třetí, Italka je první, Rejselandová za ní. Na druhém místě se ztrátou 14 vteřin, 4 desetin. To je velký zlom v tomto závodu. Na třetí pozici jede zatím Švédka Ebergová, ale ve společnosti Simonové, Hojnišové, Staregové zapojí se ještě někdo do bitvy o bronz. Markéta Davidová přijela 19. Tady už se bude mírnit jen porážka českého týmu, ale znovu česká reprezentantka minula prakticky prvním výstřelem. Šesté místo po čtvrté střelbě patří Jurlové Perchtové, ale ta zaostává už o 13-14 vteřin za třetí Ebergovou. Tato Ruska
se pravděpodobně do bojů alespoň o bronz nedostane. Každopádně dnes to je běžecký závod Italky Wiederové. Rejslandová ta chybovala ve srovnání s Italkou pouze dvakrát. Má o 150 metrů více v dolních končetinách. Nicméně Rejslandová nestačí na Wiederovou. Další mezičas ještě napoví, ale Norka Italku před sebou nevidí. Wiederová si jede pro obhajobu mistrovského titulu. Tady boj o bronz. Pozor, z něho nám vypadla Simonová. Tady máme jen Hojnišovou, Saregovou a Simonovou, pardon, Ebergovou. Protože Simonová tam od toho odpadne, tam jsem, ne, že by se to dalo očekávat, ale už ten projev v tom čtvrtém kole bylo vidět, že toho má plné zuby a Hojnišová si myslím i se svojí postavou, že tady ta nadmořská výška, že jí vyhovuje, takže si myslím, že po běžecké stránce tady jezdí skvělé výkony. Hojnišová, Staregová už jednou v závodě s hromadným startem překvapila. Možná si vzpomenete na světový šampionát v Novém Městě na Moravě před 7 lety. Získala tato Polka senzační bronz. Simonová nestačí. Hana Ebergová zatím jede velmi šikovně za Polkou, nikam se nežene. To by byl velmi smutný šampionát pro Švédku, pokud by po čtvrté obsadila čtvrté místo. Zde boj o zlato. Nádrž italského Ferrari je snad beze dna. Lucie Charvátová naposled na střelnici, přijela 29. Za ní je na 30. místě Italka Vitociová. Té se vůbec závod nepovedl. A pozor, Rejslandová nám stahuje. Dostala se už jen do odstupu 6 vteřin, 4 desetin. Ještě by to mohlo být hodně zajímavé. Přece jen do cíle zbývá ještě hodně metrů. Z tohoto mezičasu přesně 1400. Ebergová jede po taktické stránce bravurně. V tomto kopci se bude hodně rozhodovat. V tomto stoupání potřebuje Rejslandová stáhnout co nejvíce metrů na Wiederovou. A Rejslandová jede skvělým způsobem. Jen se na to podívejte, ta frekvence norské reprezentantky. Rejslandová znovu získá cenný kov na mistrovství světa, ale jaké hodnoty? Z Anterselvy je zatím čtyřnásobnou světovou šampionkou. Dvakrát byla bronzová. Rejslandová usiluje o své páté zlato z tohoto mistrovství světa. Lauře Dallmayrové, Němce, se v roce 2017 povedlo pětkrát vyhrát na mistrovství světa v Hochfeldcenu. Jednou byla stříbrná. Teď by v bilanci medailí z mistrovství světa hodnoty zlaté mohla Rejslandová vyrovnat, ale zatím je stále druhá. Italka Wiederová ve vedení. Těžko, poslední, závěrečný sjezd už se blíží. Tady ještě další stoupání a Rejslandová, ta se dostává téměř do kontaktu. Myslím, že Norce, Romane, jedou lépe lyže. No, tady bylo vidět, že opravdu ji tam sjíždí, ale je to o tom, že má více sil, že to tam dokázala rozjet, ale nevím, co se stalo Rejslandové při druhém okruhu, tam ztratila 23 vteřin, jinak stále v tom běžecké části stoupe dál a dál, nebo výše, takže nevím, jestli si tam potřebovala odpočinout, ale jde parádní stíhací jízdy. Ano, ve druhém, ve třetím kole to vůbec nebyla Rejslandová svým projevem z předcházejících závodů, ale teď v pátém kole Norka běžecky ožila. A jen si na to podívejte, na ten rozdíl. Rejslandové jedou lyže mnohem lépe než italské biatlonistce. Tady norští servisáci vyhrávají nad domácími. Souboj o bronz, stále Hojnišová třetí. Ta odmakala, oddřela prakticky celé poslední páté kolo a Rejslandová už je před Wiederovou, tady vydělává na lyžích. Lyže dnes rozhodují. Rejslandová přijíždí na poslední mezičas ve vedoucí pozici.
Výredová však boj o zlato nevzdává. Teď zabírá domácí Italka. Možná při tom sjezdu si trochu odpočinula a nepouští Rejslandová do trháku. Jenže Norka se opírá dál a dál o lyže i o hůlky. Skvělý finish, vynikající vyvrcholení ženské části mistrovství světa. Takhle to má být. Těšme se na cílovou rovinku. Rejslandová stále první, potřebuje si teď udržet vnitřní stopu. Jen připomínáme, na stadionu jsou dvě pravotočivé zatáčky a boj o třetí místo o bronz. Vojnišová, Stareková nebo Hana Ebergová. Rejslandová při nájezdu na stadion se vzdáluje Výredové přibližně o 5 metrů. Tady je rozhodující nástup norské reprezentantky. Rejslandová je první, Výredová boj o zlato vzdává. To je fantazie, běžecká fantazie v podání norské reprezentantky. Rejslandová se stává vůbec první ženou, která z jednoho mistrovství světa získává 7 cenných kovů a 5 nejvyšší kvality. Hana Ebergová lišácky zaútočila. V cíli je Marte Olsbová Rejslandová, pětinásobná světová šampionka z Anterselvy. Celkově dnes slaví Rejslandová svůj 9. titul. Diváci jsou u vytržení, protože tohleto byl infarktový běžecký závěr. Hana Ebergová se přece jen na 7. pokus dočkala a také neodjezde z Anterselvy s prázdnou. Monika Hajnišová výborně dnes střílela své 6. místo z vytrvalostního závodu, vylepšuje alespoň na 4. umístění. To byl závod. No, krásný, opravdu vrcholní tohoto šampionátu a Rejslandová rozhodně na takovéto mistrovství světa nemůže v životě zapomenout. Simonová 5., Jurlovová, Perchtová 6. Zklamáním končí šampionát pro Egofovou bez medaile. Projsová, ta uspěla ve smíšených dvojicích. Hauserová z Rakouska 9. umístění v první desítce se pro Rakušanku počítá. 9. Dále na 10. místě Beskondová. Němka Hermanová, ta je až 12. Ta není spokojená. 7 trestních kol šla Denis Hermanová v dnešním závodu. Přesto pěkné 12. místo. Dnes v boji o cenný kov Hermanová prostřílela. Hezký výsledek získala z dnešního závodu rovněž Emilíorová. Ta přijela 11. místě. A Markéta Davidová, ta by se měla nacházet v cíli někde kolem 20. místa. Ano, česká reprezentantka, která je dnes z družiny norského trenéra Jilanda, je nejlepší, 20. na vině. Pardon. Ještě se nám tam dostala do cíle Pidhrušná, tak ta předvedla velkou jízdu před Markétu Davidovou. Ne, tak pozor, tam budou ještě nějaké protesty, jak máme možnost vidět. Markéta Davidová přece na 20. a Pidhrušná, ačkoliv přijela do cíle dříve než Markéta Davidová, tak ta se nám bude propadat asi dál, tam přijde na řadu nějaká penalizace. Eva Kristýn Puskarčíková už je také v cíli, přijíždí na 23. místě. Poslední Češka Lucie Charvátová, ta nám dorazí do cíle téměř na úplném chvostu.
Divácká telefonická soutěž má dnes toto zadání. Jaký je koníček norské reprezentantky Marte Olsbur Reiselandové za A? Vaření za B, rybaření. Volejte nyní na telefonní číslo 731 433 422 a správnou odpověď vám sdělí ve vysílání České televize teď už sedminásobná medailistka z tohoto světového šampionátu. Vlastimile, nádherný souboj mezi Wiererovou a Reiselandovou. To je pohádka, co předvedla norská reprezentantka na tomto světovém šampionátu, když se zaměříme na to, že ona získala v sedmi závodech sedm medailí. A z toho pět zlatých. Z toho pět zlatých, přesně tak. No, naprosto neuvěřitelné, hlavně při tom vjezdu do posledního kola, kde ztrácela přes 14 sekund. Tak ze začátku to vypadalo, že to je beznadějné, ale potom, když jsme viděli ten projev jak Doroteji Wiererové, tak Marte, tak bylo jasné, že Marte rozhodně to Dorotě nenechá zadarmo, že se ještě bude pokoušet. No a potom na té velké louce tam bylo jasně vidět, jak strašně moc Marte Doroteju stahuje a co rozhodlo teda naprosto nekompromisně, tak to byl ten norský servis. Bylo to tak markantní, jelo to opravdu mnohem lépe z kopce Reiselandové dnes. A nejenom z kopce, ono, když vám ty lyže jedou, tak vám to neuvěřitelně pomůže i v té jízdě do kopce, protože vás to netahá za nohy. Zkrátka myslím si, že to byl naprosto ten nejvíce rozhodující faktor v dnešním závodě, zvláště v tom posledním kole. Nejlepší z českých reprezentantek dnes 20. Markéta Davidová. Když se zaměříme a budeme hledat ty pozitivní stránky, tak to je její první střelecká položka. 26 sekund, její ležka. Na to nejsme zvyklí, to byla rychlopalba v jejím případě. Na ní to byla super rychlopalba, protože ona střílí ty položky kolem 35 sekund. Teďka to bylo o 10 sekund rychlejší. Takže krásná nula, měli jsme velkou radost, ale hold, potom přišly ty zaváhání a bohužel se všechny naše holky propadaly. Když bys si zhodnotil výkon Evy Kristýny Puskarčíkové, tam bylo vidět, že ztrácí běžecky hned od úvodu závodu. Tak Eva dneska udělala pouze dvě chyby, dvě trestná kola, celkový čas střelby byl nějaká minuta 46, takže tam to bylo přesně to, co bychom od ní čekali, ale ten její běžecký výkon, ona to sama říkala, já jsem s ní i sám mluvil, že zkrátka ty nohy tady tahá z medu, nejezdí se jí kdo ví jak dobře, nenachází se zde v úplně té nejlepší formě a podle toho to taky vypadalo. Už by nás měla slyšet Petra z Kunčic, které přejeme hezké nedělní odpoledne z italské Anterselvy. Já vás taky zdravím, dobrý den. Tak jaká je podle vás správná odpověď na otázku, jaký je koníček norské reprezentantky Marte Olsbové Reiselandové? Já si myslím, že to je za B, rybaření. Tak se podívejte, sedminásobná medailistka z tohoto světového šampionátu nám správnou odpověď prozradí. I like fishing, not professional fishing, but just for fun. It's make me relax and I think it's really fun. Tak gratulujeme, získáváte lístek do Nového Města na Moravě. Jak se vám líbil dnešní závod? Děkuju, mám hroznou radost. Závod byl krásný, jako napínavý, jako vždycky. No. Tak nás sledujte i v dalším průběhu světového šampionátu. Dnes se s Vlastimilem Vávrou přihlásíme ještě jednou. Bude to konkrétně ve 14 hodin a 40 minut před závodem s hromadným startem mužů, kde uvidíme Ondřeje Moravce a vy uvidíte Vlastimila Vávru. Díky za spolupráci. Taky díky, zatím na viděnou. Vám díky za pozornost, mějte se krásně a přibližně za 80 minut na viděnou.